prodej skladů! Přesně tak, lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít, a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka, anebo na stránce www.vendelieshop.cz. A zároveň, pšt, a nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladu, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct, a teď už si lidi užijte videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska si tady jdem zahrát menší napodobeninu Fall Guysu v Robloxu. Je to lepší, než co jsme jednou hráli, myslím, že u Vendy na streamu, myslím. Myslím, že jsme to jen točili. Nebo jsme to točili, to nevadí. Já to rovnou zapnu, protože většinou se dlouho trvá, než se vlastně naplní ty hráči. Ale jinak mám krásný skin růžovej. Mně se strašně líbí. Venda má takový divný. Já mám milkshake. Ale prostě aspoň poznáme, jestli mu to jde nebo ne. Točili jsme to teda i k Vendovi, jakž takž nám to svým způsobem. Šlo si myslím na naše očekávání, když to jako nehrajeme nějak často, ale vždycky jsem se tam nachytala u jedné mapy, kterou fakt nesnáším. Mě celkem překvapilo, že jsi byla druhá. Jo, byla se tam druhá, ale na té mapě prostě to je prokletá mapa, vám řeknu. Jestli tam bude, tak vám to, tak to hned poznáte, jo? Jo. Vidíte hned moji reakci. No, já doufám, že nám to půjde, že tam nebudou prostě nějaký blbci, který nás furt budou chytat, samozřejmě. Že se tam dá chytat a to se mi, na tom jsem vždycky jako vypadla. Že většinou mě vždycky chytali a moc mi to nešlo. Yeah. Ok, máme tady oblíbená kladiva. Jo, a ty jsou fajn ještě. Jo, jde to. Mně teda přijde. Myslím si, že když jsme to s Vendou hráli, tak hned na poprvé jsme to ani se tam nedostali do toho konce. Navíc je tady nás málo, takže by to možná šlo. Protože mě tady tak trochu schodili ty kladiva a oni to měli nějak rychle za sebou. Je. Yeah. Super, já jsem umřel hned, Viděla jsem. Tak já jen doufám, že to dáme, jako, protože jako kvalifikovat se může jenom 7 lidí, takže drž mi palce, Maky. No, budu ti držet palce. Já jsem asi jako druhá, tak vypadá tady někdo. Dělaj si! Nějaký, doufám, že mě nechytneš. Maky, no, přímo před checkpointem mě to schodilo dolů. To bych nechtěla. To bych nechtěla, tady i nějaký jiný checkpoint než tady vzadu. Já se na to vykašlu. Ty se na to vykašleš, takže výjimečně to jde mě a tobě ne. Já se fakt na to vykašlu, protože jak jo, vždycky úplně totálně na nějakým tom konci, když já prostě chci skočit, tak mi to vždycky hitne. No zase, jak je to možný? Maky utíkej, vůbec se neohlížeš, že tam nějaký kladiva jsou, samozřejmě. Aha, Maky jedeme. Já jsem třeba k těm kladivům ještě ani nedostal. Jsi tam nedostal, to nevadí, já už jsem dvakrát spadla. No, já už to ani nepočítám. Ty už to ani nepočítáš, jo? Ale v pohodě, pokud to zvládneš, Vendo, já ti věřím. Jako, snažím se teďko, už jsem teda zatím, jo, takže už jsem dál, díky bohu za to. Asi budu muset teď jako teda asi dávat ten double space, abych byl rychlejší, protože poslední dva lidi, Maky. Jo, koukám tady na tebou, ale pokud teďka nespadne... Já si fakt... Tohle není možný, hele. A v pohodě, jste dva za sebou. Jo, já teď bych to měl dát, určitě, doufám. Očekám, kdy spadneš. To je teďka, kdyby si nedal ten space, tak seš mrtvej. Dobrý, hele, jsem tam, i to v cajku jsem jako poslední, ty opa. Jako poslední. Paráda. Tak dobrý, aspoň se sem Venda samozřejmě dostal. Jinak je škoda, že jsme zatím to teda neviděli v plném množství, počtu lidí. No, protože vždycky nám to teda se připojilo takhle, že nás je tam jako v fozovkách míň, a přičemž ta hra je docela dost hraná jako na Robloxu, což je škoda. No, vždycky nás to napojilo prostě do úplně nevyplněného toho, no. Serveru. Možná bychom někdy příště si mohli zkusit připojit přímo nějaký hodně jako plnej, víš co, úplně totálně. No. To by mohlo jít, jo. Maky spadlo. Dobrý, já se teďko tady snažím nějak proskákat to. Super, já už jsem níž.
Ale stačí, když ještě jeden bude eliminovaný a máme to. Všimni si toho. Jo, jo, jo. Mhm. To bude v pohodě. Jo, já už jsem na růžový. Já taky, dávno už, ale. Jedna eliminace, no tak. Maki, no to jsem já. Čau. Jak si legraci? Že jsem to byla já. Ne. Nebyla. Hustý? Já má čumím. Ty krásu, tak někdo spadnul asi přede mnou hodně. No ještě přede mnou, já jsem spadnul jakoby přímo před tebou mě ukázalo. Ne, já jsem padala jako před tebou. Aha, no mi to ukázalo, že před tebou jsem padal já. No to je jedno. Oh, dobrý. Jo, tak tuhle tu mapu nesnáším. Jo, to je ta Maki oblíbená. Tamhle vidíte přesně tyhle ty krásné tři stupínky, které jdou dolů a nahoru, takový menší výtah, tak tam vždycky vypadávám, protože buď mě někdo chytne a schodí mě, takže jsem v háji, a nebo prostě Maki blbostí spadne. Blbostí spadne, co? No, takový prostě, takový to, Maki, dej ten double jump, jo. Mm-hmm. Super, já jsem spadnul. To nevadí. Jinak Maki, já ti, proč neskočíš, ty demente? Já jsem proč? Taky spadla. Ale on neskáče, co to je? Já jsem taky spadla. Hele, jinak... Postupují jenom dva. No právě, před náma je někdo nebo ne? Já nevím. Tak já jen doufám, že my dva to dáme, jako. Uvidíme. Já tam budu dřív. Nevím, v čem je to, jak to říct, výhra, že tam budeš dřív. V tom, že kdyby náhodou za náma někdo šel, tak jako... Jo, jasný, takže ty si tam hezky dojdeš a hrát, jo. Maki, to je nějaká princezna, nebo co to je, tak nás chce dohnat. V pohodě, já jdu dál. Jej, skákej, já musím skákat, protože ty to máš jako první. Jo, ty budeš v pohodě, ale já nejsem v pohodě. Pokud Maki spadne, tak není v pohodě, ale dobrý, dám to. Pojď nahoru, dělej, vyleď. Maki to dá a je tam první, konečně, já tady vždycky jsem vypadla, jo. Maki. Seš druhej. Teď to bude Vendali versus Maki. A dobře, tak to jsme v háji. To jsme totálně v háji. Věřte tomu lidi, prohraju. Spíš já prohraju. Ne, já prohraju. A pak? Prohráli jste oba. Co to je? To jsme ještě nehráli? Jo, hráli. Ne, tuhle tu ne? Tak já jo. Já jsem tohoto kolo nehrál. Kůrňa. Tak ty si asi vypad. Ale ne. Já jsem se moc daleko nedostala. Já jsem třeba tohoto vůbec neviděl ještě. Aha, tak já jsem hrála, ale oni to jako doběhli moc brzo a já jsem tak trochu jako nedoběhla. Chápu. Tak, tudy. Makino. Opovaž se, že bys to dala dřív jak já. Dobrý, tak se mi to líbí. Dobrý. Makino, běž pryč. Ne, kdo? Běž pryč. Tak běž na druhou stranu. Ne, to je moje strana běž tohle. Běž na druhou stranu. Dobrý. Ty krásu jsem měl jen tak teda. Běž pryč. Tak já si jdu do háje, my musíme chodit stejně. Bašku, nech mě vyhrát. Jak jakože nech mě vyhrát? Nech mě vyhrát. Dobrý. Ne, běž pryč, já chci s milkshakem vyhrát. Ne. Můj milkshake. Hej. Co? Nevyhraješ. Proč ne? Běž pryč. Ne. Ne, ty jsi tam dostal, já ne. Tak kdo vyhrál? No. Jo! Ne! Ty jsi tam dostal dřív. To je dobře. Přes tu, jak se zatahovala a vytahovala ta stěna, ale okej. Okay. Jdem do lobíčka a dám si teda ještě jednu hru. Jinak pro info, já už mám dvě výhry. V pohodě, mě to netrápí. Sakra. Já to nehraju. Takže mě to je úplně šumofuk. No, takže krásně uvidíme teda, komu to bude teďka líp. A doufám, že tam bude lepší mapa. Nebo aspoň mohly být jiný, a tohle jsme ještě neměli přesně. Přesně, to tohle jsem nehrála ještě. Taky ne. Tady. To jsem ještě nehrála. Taky ne. Jsem celkem rád za to, že dejmáme něco novýho konečně. Jo, to jo. Takže Vendo, nechoď jako první, nech tam nejdřív spadnout ty ostatní lidi, ať ti najdou cestu. Neboj se. Hele, tak oni teďko půjdou, jo? Všichni jsou taky zelený, čím na tě?
Hele, tak kudy? Taky ne. A, hele, první cesta. Jo, viděl jsem to, cesta jde tady tudy, ono se to, to svítí občas tudy. Se musíme, okej. Okay. Kam dál? Nějak jsem si nevšiml, že by to svítilo, jo už jo. Vidím to, vidím to. Vidím. Tady ne. Kurňa, já jsem vidím spadnul. Vidím to, mhm, to vidím. Kurňa. Ale dobrý, 13 lidí si můžu kvalifikovat, takže to ještě stíhám. No to je docela dlouhý. Jo jo. Oproti tomu ve Fall Guys je tady to strašně dlouhý. Sakra, teďka nevím. Musíš počkat, ono to prosvitne. Jak si srandu, já jsem spadnul tou děurou tam v tom. Promiň. Makino. Promiň. Já teďko musím furt neustále skákat, abych se zrychlil, že jo? Pojď, my už tam jsme. Jak si ne. Byla jsem jako druhá. Kolik vás, ale dobrý, stíhám to, je vás málo, že jo? Jo, úplně pohoda, stíháš to. Super. Co to je za kravinu? Tak neskákej, já nechápu, proč neběžíš. Ale já jsem neskočil, já jsem měla propadnout důrou. No mě přišlo, že jsi dal double jump a to. A spadnul si právě tou důrou. Právě, že ne? Tak to nedávej, když jste tři, před tebou jsou dva, ty jsi třetí a máte tři místa. Jo, taky vidíš týpek tam spadnul, no. Propadnul tam. Ty kráso. Jo, tady je větší. Jo, já musím skočit, já jsem neskočil právě, no. No, jeli to. Ježišmarja. Jsem jeli tam. To. Hele, 30 sekund ještě, okay, tyhle. Ok, na tohleto týpka prostě nebudem čekat možná. Tohle třeba nemám ráda, že když je tam málo lidí a potřebuje se jako kvalifikovat stejný počet, co tam se přihlásilo těch lidí, tak jeden týpek tam prostě avkuje. A jo, jako no. Musíte čekat jak kripo 2 minuty. To je jaký celé jako napr, no. To mi na tom jako vadí, no. Ale co si budem, tohoto je jako i v jiných minihrách, když tam někdo avkuje, no, tak jasný. Prostě nemůžeš s tím nic udělat, no. To ano, ale už 5 sekund, myslíš, že to stihne, ale asi jo. Ty jen tak tak, ale. Dobrý. Má to. Jo. Jo, vidíš, 3 to nedali? 4, ale ty se museli odpojit, jako nic jiného mi nic neříká. Neříká? No, oh. Jako, ne to. Crown tohle jsme ještě nehráli. Taky jo, opa, já to koukám. Crown Chase, steal the crown from other players, last players with the crown. Musíš mít korunku na sobě. Musíš to krást ostatním lidem pomocí F-ka, že je budeš držet. Okej. Okay. Takže lidi, co mají nad hlavou prostě korunku, tak jim to prostě musíš sebrat. Dobře. Pojď sem, kámo. Dělej pojď sem. Já mu chci sebrat. Já budu kempit. Ty máš korunu? Já mám korunku. Pojď sem. Venda očividně nemá korunku. No nemám, že jo? Jo, tady je Venda, vidím ho. Počkat, on se blíží. Pojď sem. Jak můj... Mám já. Dobrý, je to v pohodě. Kde kempíš? Já? Nikde. Jakže nikde? Nikde. Pro tebe nikde. A já už nemám... Jo, já mám, tě vidím, mám prosím korunu, tě. Tady. Že... Kde? Tady. Růžový černoch. Tady. Jo, mám jediná prostě jiný skin, nebo prostě jinak vypadám než oproti. Já jo, jsem ještě tamhle jsem měl tady někde jinám. Růžový. Hele, tě držím. Uděláme si fotku. Plus mě. Tak jo, uděláme si fotku. Tady pojď sem. Ne, pozor. Jde po tobě. Já vím. Pojď nahoru a uděláme si fotku. Vážně. Kámo, vrať mi. Vrať mi. A stihl si tu fotku? Ne. Musel mi ji ukrást. No jasný. To je zmatek. Zvládneš, já ti věřím. Já na tebe koukám, hele už, jo, máš ji, no dobrý, mám jinou, no, ukradl jsem to někomu jinému. Tak já jdu za tebou zase. Jo. Teda pokud se mi to podaří, no. Já prostě zdrhám. Jo. Dobrý, tady jsem. Tak pojď ke mně. Dobrý den. Bohužel dělám. Ten týpek, ty vole, vysmahni. Pojď sem. Dobrý. Já se bohužel otáčím ksichtem jako pryč. Takže jako asi mám fotku, jo. Co, paráda. Nevím, jako není tam můj obličej, ale to nevadí. Nevadí, ale máme to je hlavní, hele. Máme to. Krása. Jsme v dalším kole.
Ale já bych si třeba potom chtěl dát nějaký jeden ksichtík, ale zatím jako nemám žádný jiný koupený, což je škoda. Ale zbytečný. Zbytečný. Tohle to mám dojem, že jsme nějaký nehráli ještě. Ten konec jsme neměli, já myslím, že jsme se nedostali až na konec, víš. Já mám dojem, že jsem tady vůbec nebyl. Ne. A tak, ty jsi to hrála víc, co si budem, ty jsi to hrála se Saviterem, že jo? Ne. Jo. Ne, to bylo něco jiného, ne? No to bylo i tohle. Jo, já nevím. Jo, jo, jo. To je jedno. Dobrý, jsem dál. Mhm, já jsem spíš viděla, že ti to spíš smetlo, ale okej. Okay. Já jsem za kladivama. A no vždyť, já jsem vedla tebe. A jo, pardon. Dobrý, a jinak 6 lidí se kvalifikuje pouze, což je docela malý číslo, už. Jo, to jo. Takže já radši pospíchám dopředu. Tyjo, ale teda ti řeknu, tady to bude hodně hustý. Jak máš tohleto projít? Jak to mám vědět? Sakra, tohle to bude těžký. Já jsem se nedostal ještě nikam, jak jsi to dala? Já nevím. Náhoda? Makino, ty podvádíš. Ty bogu, já budu první teda, pokud mě to nesmete teďka. Makino, ne? Ty... Makina podvádí. Maki. A dobře, šikul, kámo. Ty vole, oh shit. Jak jako tohle to mám jako zvládnout? Co? Prostředkem, dobrý, jsem tam. Co tam je? Pak na té skluzavce, tak jdi doprostřed, přímo doprostřed. No. Protože mě to vyhodilo. Je? Dobrý, jsem tam. Mě to totiž vyhodilo. Jsem třetí. Takže pecka. Ale teď musím čekat 3 minuty, no. Počkej, ale hele, jeden. Vaj to daj, to bude rychlý snad. Jo, snad jo. Tady jako dva lidi, na který snad to daj, hele. Pojď. Tak dobře. Tak ten má pěknou smůlu. To teda jako. Jak se jmenuje, koška. Jo, o, má to dobrý. Paráda. Pécka, máme to a jdeme do dalšího kola. Jo. Krása. Parádička. A furt žijem. Jak víc bylo nejlepší, kdybychom zase byli my dva ve finále, zase bych to vyhrál, jako. A proč nechceš, abych já měla výhru? To seš takovej sobec? Jo. Ach jo. No, vypadá to, že zase budeme mít korunky, tak nebudeme mít korunky, že by tohle. Ne, tak ne. Dobrý, to už jsme měli. Už zase kladiva? No jasný, méně to jsou, to je oblíbená atrakce. Tvoje? Ne, asi myslím si, že všech. To teda jako nevím, no. Dobře. Kolik a zase jsem, proč jsem až v té druhé řadě? Můžeš mi to říct? Asi tam patříš. Asi jo. Hele, už jenom top 3, jo, takže ve finále budeme ve třech. To bude celkem jako potom jako pěkný, teda když budeme ve třech ve finále. Do prčic. Co pak? Dobrý, nic. Já jsem ukladiv, já jsem trochu za tebou, ale vidím tě jakoby před sebou furt. Mhm. Ještě tady mám nějakýho týpka před sebou v zeleným. Jestli chceš zrychlit potom, tak můžeš zrychlovat na tom, jak tam máš jako něco tam nalepenýho, víš co? Jo. Tak na tom, jak to, bo to je jakoby kluský, tak stačí na tom, když se na tom jako rozjedeš a slajduješ potom jakoby. Jo, v pohodě, vypadá, jako když půjdu takhle furt dál, tak jsem třetí. Jo, já jsem první. Pokud tady nespadnu, tak jsem třetí. Pojď Maki, jsi poslední. Jakoby dáš, máš to, paráda. Krása. Krása. Jsem krásným ve finálem. Teda ještě s nějakým cizím týpkem, ale okej. Okay. Zolopek. Víš, co to je za jméno? Ne, bim. Ne, bim. Co? To jsme měli spolu. Jo. Tohleto, no krása, no na tak tom Maki, jsi sice vyhrál, ale to nic neznamená. Teď mi to můžeš znova natřít. Teda, ne znova, pokusit se znova natřít, pokusit se. Dobře, já jdu radši tou druhou stranu. Víte, je vtipný, no tak já jsem byl zrovna jako dole, teda na tý, v té druhé řadě, no. Což jako je jako paráda, no, takže máš možná navrch. Ani ne, ten týpek se přidal ke mně totiž. Jo, já jsem vepředu. Takže se na to celkem ráno teďko zvědavej teda. Pojď, pohoda. Co pak? Maki spadla. A je. Nevadím.
Tak mám teda jako to já dávat jakože, abych... Je, maky spadla. Abych tam teda vyhrál, viď. Tam je větší díra. No jasný, dej to. Nesmí to vyhrát ten solo pak. Jo, přesně tak. To je za jméno boha. Ale i tak to lidi nevzdávám, běžím dál, sice jako už to mám prohraný, ale to vůbec nevadí. Přesně tak. Jo, hele, maky jsem ve finále, mám to. Krása. Tak počkej, já se teď počkám. Ne, počkej, on by to chtěl dát ještě rychlejc. On mě chtěl dohnat, já ho viděl tam. Jsem tam. Šikulka. Ok lidi, já si myslím, že tady jsme to měli krásně ukončit. Venda si dal krásný dvě výhry. Asi prostě nádhera. Dneska mám mi to lepší video. A my se teda uvidíme v dalšího videjka, určitě napište do komentářů, jestli se vám to líbilo. Když tak si to určitě zahrajme jindy. A mějte se krásně a čus. Čus.